máš na povel dole. Pokud se tam nic nebude dít, rozdělíte se na menší skupinky a prohledáte to tam. Jasné? Jasné. Dobře. Marš. Dobrý? Neutralizace synky. Aha! Koukejte! Já si na něj jdu! Já si jdu smrsnout. Počkej, ale to by nebylo fér, ty máš klobouk, počkej. Aha. Dobře zkoušej, tady proti si ten. Páka, já jsem myslel, ty jsi tam vypočítal. Na památku, oholíme ho. Zůstaň se mnou, Kovečku, stávej! Není živý. Jdem.